Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi Harryho Pottera. Dnes vlastně především Hermionu Grangerovou. Dnes totiž jsem se rozhodl zkusit oficiální kvízy od Wizarding World, což je vlastně oficiální stránka, kde jsou nějaké publikované, krom kvízů, i nějaké články a další věci. A už jste mě několikrát psali, že bych si některé z těchto ofiko kvízů měl vyzkoušet. Já jsem našel 4, které se týkají čistě Hermiony. Každý z nich je trošku jiný, nebo alespoň by měl být. A uvidíme, jak v nich dohromady uspěju. Dám vám odkaz na všechny 4 dolů do popisku. Na stránce se dá zadarmo zaregistrovat, takže se vám snad budou ukládat i vaše úspěchy. Pojďme se na ní podívat teda. První kvíz se jmenuje prostě The Hermiona Granger Quiz, takže prostě jenom to, co asi o ní budeme vědět, vyšel na Hermionině narozeniny a je tady 15 otázek, tak se do toho asi rovnou pustíme. Takže první otázka, kterým kouzlem Hermioně narostly prostě dlouhé zuby, bylo to ve 4. díle a já popravdě si to úplně nevybavuju. Vím, že to určitě není Taranta Legra, to je něco úplně jiného. Mám pocit, že by to mohlo být Episky anebo Densaugeo. Furnunculus, toto upřímně nevím. Tady fakt nevím. První otázka mě zaskočila, tak zkusíme Episky. Bylo to Densaugeo. Škoda, tak první otázka špatně. Tak přemýšlím, kde to bylo to Episky? To něco musí být podobného. Jaká byla známka Hermionina za obranu proti černé magii? Já si myslím, že to bylo nad očekávání, tedy exceeds expectations, protože to bylo jediné, z čeho podle mě neměla tu nejlepší známku. Nejsem si tím taky 100% jistý, ale zkusíme to. Je to tak, výborně. Tak, napravil jsem si možná trošku reputaci po první otázce. Koho pozvala Hermiona na křiklnou večírek Cormaca McLeagana? To vím 100%. To jsem nedávno i použil v nějakém videu, takže to si pamatuju. Co dělali Hermionini rodiče? No tak to víme asi všichni, byli to zubaři. Takže tady jsem si jistý. Jakou formu nebo v co jsem, nebo co je vlastně Hermionin patron? No, počkat. Jack Russell Terrier je podle mě Ronův her, tedy zajíc je Lenčin. Kanec je podle mě Nevilleův, že by? Nevím, ale to je Otr a to teď nevím, co je. Co ona má sakra za Vidru, myslím? Nejsem si tím úplně jistý, je to možné? Jaké je Hermionino, nebo jaká je Hermionina hůlka, z čeho je a co je jádro? Víte, že tohle vůbec nevím. Tohle je třeba věc, jako vím, že spousta lidí hůlky úplně mega třeba sbírá i a tak dále, ale tohle je třeba věc, která mě nikdy moc nezajímala. To mi třeba věc, která jako fakt jsem nikdy moc neřešil na Harry Potterovi. A upřímně to nevím. Jako jo, abych nekecal, takže Fénixovo pero tam nemá. Já si myslím, že to určitě můžeme vyloučit. Nevím, mně se nezdá ani ta žíně z Rednorožce, mě to k ní nesedí, ale nejsem si tím vůbec jistý. Já dám asi dám něco z toho, kde je Blána zračil srdce, třeba tohle. Tak měl jsem pravdu aspoň s tím jádrem, ale to jsem bohužel nevěděl. Škoda. Ježíš manko, tohle je něco takového, jako Hermionina kočka, ježiš, jak se jmenuje, Křivonožka, je napůl kočka a napůl, no, Vampuma to asi nebude. Nevím, co, Chiméra asi taky ne. Niffler je, tyjo, co je Niffler? Musím vygooglit přímě tady, v tomto jsem slabé. A to je hrabák Niffler. A co je ten, to poslední, ani nevím, jak se to čte, Nezl. To je nějaká kočka, to ani nevím, co je popravdě. Takže asi dám to, ale upřímně tady, já jsem si to musel vygooglit, co to je za ty tvory anglicky. To je moje nevýhoda, já jsem Harryho Pottera nikdy moc v angličtině nejel, takže tady tomu budu dělat chyby. Hermiona dostala nenávistné dopisy po tom, co o ní Rita Holoubková napsala nějaké články. A teď v čem? Jestli to bylo v týdeníku čarodějek, tak určitě to nebylo v Jinotaji a určitě to nebylo v deníku přeměňování nebo něco takového, ale tyjo, já myslím, že to bylo v týdeníku čarodějek. Jo, dobrý. The chapter Hermione's secret reveal which magical object. Tak to byl určitě obraceč času, jo? Hermionino tajemství, to by mohla být kapitola s obracečem času. Je to tak. Které z těchto kouzel je jedno z Hermioniných typických? Ježíš Maria. Já bych řekl, že modré byly ty plamínky, jakože, ale já teď nevím, který, jak to bylo navzané anglicky. A zkusím Bluebell, protože já vím, že ona dělala takové ty plamínky, že je i přenášela prostě venku, v jedničce to bylo. Zkusím ty Bluebell. Jo, jmenovalo se to tak. Ale věděl jsem, o co šlo, ale nevěděl jsem teď ta angličtina zase. What is Hermione's middle name?
Jean ne, je Hermiona Jean Grangerová. Yes. Jo, od koho vlastně si vzala ten vlas, co si myslela, že to je, a nakonec to byl kočičí chlup. Já myslím, že od Millicent Bulstrodeové. Výborně. Jak chtěla pojmenovat Rowlingová Hermionu předtím, než si to rozmyslela a nechala jí jméno Grangerová, tak to upřímně vůbec netuším, takže tady si můžu tipnout, na mě se líbí Rivers. Tak to je pakl, dobře. Tato otázka se nás vlastně ptá, kam poslala Hermiona své rodiče vlastně, nebo ona je očarovala, vlastně oni si mysleli, že vůbec žádnou dceru nemají a odjeli do Austrálie, takže tohle jsem věděl. A poslední, který Vitál Hermiona zničila, no tak zničila pohárek Helgi z Mrzimolu, protože ho podle mě zničila v tajemné komnatě, že Diadem zničil vlastně Zložár, Lockheed zničil Ron a ten Harry Deník. Tak, pojďme. Výborně, jaký je můj výsledek? Já vím, 3 chyby. 80%, což není špatné, takže první kvíz, tady tenhle jsem zvládl na 80%, 3 otázky jsem nevěděl, jednu tak napůl vezmeme, protože tam to byla ta angličtina moje, tam to zradilo. Uvidíme, jak půjdu dál v dalších kvízech. Druhý se jmenuje Hermiona Granger Challenge Quiz, což nevím, v čem je to challenge, uvidíme. Mělo by se to týkat i oblíbených věcí, takže jsem zvědavý, opravdu uvidíme. Ve kterém knize najdeme tu informaci, že strop ve velké síni je očarovaný, aby vypadal jako noční obloha, no tak je to samozřejmě, ježišmarja, jak ono se to jmenuje, Dějiny bradavické školy, Hogwarts a History, ale já nevím, jak se to jmenuje jako anglicky, tak zkusím Hogwarts a History, dobře. Ve které knize si přečtete o tajemné komnatě, taky tam, to taky bylo v Dějinách bradavické školy, to si pamatuju. Ve které knize můžeme najít informaci, že se nemůžete přemístěvat z bradavy. Zase je to v Dějinách bradavické školy, jo? Jsou všechno, to říkala Hermiona, že jo? Tak kouzlo, kterým se dávají předně ty letady Wingardium Leviosa, tak tohle jsou hodně snadné otázky zatím. Strangle a person je... Strangle je dusit, já teď nevím. A to bude určitě to bude Devil's Snare, že jo, to bude Diablovo osidlo, bude to určitě jako chytit nebo něco takového. Ty ostatní rostliny, u těch to nedávalo smysl. Jak to dlouho trvá udělat mnoholičný lektvár, no je to zhruba měsíc, ale to si myslím, že je v případě nich, že jinak by to třeba, kdyby neměli tak složité podmínky, že to třeba zvládnou dřív, ale oni tam nějaké věci zrají, no dejme tam měsíc, je to správně, určitě to vím. Kterou školu naštěval Viktor Krump, tak to je Durmstrang, neboli Kruval. Albermony je ta americká, toto nevím, jak se čte, ale jsou to krásné hulky, tak to je samozřejmě francouzská škola. Durmstrang, výborně, nebo Durmstrang, já nevím, jak se to čte zase. Which charms can be put on a group of objects going to make them change... Jo, počkej. Tak to nevím. Ne, engorgment je určitě zvětšení, proto to ne, homorfus, nevím co je. Zkusíme paměťové kouzlo. Bylo to, dobře, tak to jsem nevěděl. Obliviate je na paměťové kouzlo a který tým podporuje, jo jasně, on je to kvíz o Hermione, ta má ráda Rona, tak on podporuje, počkej, holihecké harpie, kudlejské kanalíry, yes. Tohle bylo jednodušší tenhle kvíz, tady jsem dal jenom jednu chybičku. A uvidíme, co ten třetí a čtvrtý, jak to půjde, protože zatím pohoda, jakože myslím si, že nedělám nějaké zásadní chyby. Tenhle ten kvíz zase má být výhradně o prvním ročníku Hermiony, takže možná se nám tady nějaké otázky budou opakovat, nevím, jak moc oni to mají udělané. Co Hermiona vlastně hledala, když se poprvé objevila v jejich kupé? Myslím, že pokud vím, hledala Nevillovu žábu nebo žabáka Trevora. Což mám správně, jo, tak které kouzlo učí vyslovovat Rona, no tak to je asi jedna z nejznámějších scén vůbec, takže Wingardium Leviosa, jak je popsané její vlastně, ježišmarja, já jsem se uklik, já jsem tam četl to wavy a to mi přišlo, no tak máme chybičku, nevadí. Hermione's parents are both muggles and are both in the same job, no to už jsme tu měli, tak jsou to zubaři, tak toto snad ani ne, takovouhle otázku, kam jí dal moudrý klobouk, no tak ne. No, tak samozřejmě přemýšlel, že jí dá do Havraspáru, to víme. A to podle mě ani nebylo řečené jako v jedničce. To si myslím, že teďka pokud je ten kvíz jako o Harry Potter jedničce, takže to tam ani nebylo. Tam samozřejmě troll byl zamčený s Hermionou na záchodech. To víme. Tak s jakou rostlinou se utkali zase Diablovo osidlo. Takže
odpověď je stejná, ale otázka byla jiná. Jo, to je zase z jiné strany ten očarovaný strop, no, tak to jsou zase dějiny bradavické školy. Jo, a tady máme otázku. Jedna z mojich oblíbených věcí, která je v Harry Potter knížce jedničce a není ve filmu, tak je hádanka od profesora Snape, který vlastně tam připravil takových 7 lektvarů a vlastně pomocí logiky musíte přijít na to, který z nich musíte vypít, abyste mohli dál. A to je samozřejmě tím pádem Snape, správná odpověď, výborně. Tak tenhle kvíz kromě jedné chyby bych měl mít zase správně, dobře. A bojím se teď, že ten poslední bude úplný průser, protože tenhle se týká nějakých citátů Hermiony. A to si myslím, že bude úplně v prdeli, protože vidíte, že já tady bojuju s tou angličtinou, že prostě jak to neznám toho Harryho Pottera anglicky, já ani tak nejsem žádný zase jako úplně profík. Tak mi to dává zabrat. A tady si myslím, že těch 15 otázek bude pro mě fakt problém. No, zkusíme, uvidíme. No, did you know, víš? Je česky, tak jo, ok. Jo, takhle. Doufám, že jste spokojení, mohlo to být, mohli nás zabít nebo horší vyloučit. Expelled. Jo, tohle jsem si vzala z knihovny před pár týdny, abych měl něco lehčího na čtení, to si pamatuju. Petrificus totalus, ano, to jak zautočil na Neville, aby vlastně, kterým chtěl zabránit, aby nešli nikam v noci ven, aby nepřišel Nebelvý robody. This isn't magic, it's a logic, puzzle, asi, to bude asi u té hádánky tady ta věta. Yes! To jsem si myslel, jak jsem chytrá, jsou důležitější věci, přátelství a statečnost je tam podle mě, bravery. Výborně, já i ty citáty dávám, já jsem úplně překvapený. At least no one... Jo, aspoň si nikdo nemusel místo v nebelvírském mužstvu koupit. They got it on talent, jakože by tam mělo být pure talent. Jo, no česky je tam talent, tak já vždycky doufám, že to tam bylo stejně. Jo. Nejenom proto, že jsi toho ty, Rone, za 3 roky nevšiml, to neznamená, že nikdo jiný si nevšiml, že jsem dívka. I'm a girl. Okay, I am not a girl, but she is. Profesorka McGonagallová mi řekla hroznou věc. Jo, když si zahrávali s časem, jo, já jsem si musel v hlavě přijít, protože to je, že vlastně to je někde v tom, když ukazuje Harrymu ten obrace času, to je jasný. Ty jsi citlivý asi jako pařez, neznamená, že je takový Harry. Ne? Že my jsme všichni, fuck, jo. To je asi někde s tou čo, nebo něco takovýho, no. Je tu horko, není? Viktor akorát šel pro nějaké pití, doufám. Nebo šel pro... Já doufám, že řekl drinks jenom. Jo. Ne, spoužus, it's S-P-E-W, to jsem ani nevěděl. Of, počkej, Elfish Wellbeing, já fakt nevím. Elfish Welfare, ok. Maybe not, she's... ale moje štěstí nezáleží na tom, jak dopadne Fumfrpal, že jo, že to tak je. Jo, no, ano, nebo Ron's goalkeeping ability. To je z pětky, jo, tak tady jsou ty citáty z různých dílů, no. To jakože vidím už po celou dobu. Tak toto třeba vůbec nevím. Připlavíš se sem zpátky po týdnech a týdnech. Kde je moje hůlka asi? Jo, to je, já už vím, to je, jak se Ron vrátí. Jak se vrátí Ron. Jo, jak uteče od nich v tom lese dýnovském a pak se vrátí. Jasně. Aren't you ever going to read Hogwarts e-history? To si nikdy nepřečtete dějiny bradavické školy. Já bych si je přečetl, ale oni nemají žádnou reálnou verzi, to je škoda. No tak musím říct, že nakonec ty kvízy dopadly jako poměrně dobře. Myslím, že nejhorší výsek se měl ve výsledku v tom prvním. Tady jsem se bál, tady těch citátů kvůli angličtině a kvůli všemu, ale nakonec to dopadlo velmi dobře, si myslím. Takže jsem spokojený. Já doufám, že vám se zadařilo také, pokud jste si kvíz zkoušeli. Pokud jo, tak samozřejmě můžete napsat, jak jste dopadli, jak byly vaše procenta. Mně už teď nezbývá nic jiného, než doufat, že jste si dnešní video na kanále Cage Dragon užili. Pokud jo, tak tady samozřejmě nezapomeňte dát like, případně i odběr tomuto kanálu, pokud vás baví buď takové kvízy nebo nějaká tematická videa o Harrym Potterovi. No a já už se teď s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme i u nějakého příštího videa.